Rychnovský hotel Havel má od začátku června z brusu nové pokoje. Rekonstruovalo se kompletně první patro, celkem tedy 11 pokojů a všechny jsou ve stylu Art Deco z 20. a 30. let minulého století. Protože vlastně na tom počátku 20. a 30. let 20. století ten styl byl vlastně tady v Evropě v největším rozpuku. A i hotel vlastně Havel nejvíc prosperoval v tu dobu, takže proto jsme se rozhodli ten hotel rekonstruovat právě v tomhle duchu. Rekonstrukce trvala měsíc, změnilo se úplně všechno. Nábytek, koberce, matrace, doplňky. Pokoje jsou ve dvou barvách, zelené a žluté. Tak hlavně v té době byla velká emancipace, takže ženy se osamostatňovaly, to zároveň dokazuje i právě ty obrazy na těch stěnách nebo lampičky, takže takový ten ženský prvek je tady. A pak samozřejmě my jsme zvolili nějaký styl barevnosti, to znamená černá, hnědá. Samozřejmě jsou tady i ty prvky, které s tím ADKem korespondují, ať už jsou to lustry nebo stropní lišty a podobně. Náklady na rekonstrukci prvního patra jsou 1,5 milionu korun. Pokoje už zažili první zatěžkávací zkoušku. Téměř okamžitě po nastěhování nábytku sem přijel zahraniční zájezd. Zatím jsme měli možnost se lidí ptát, těch, co byli ubytovaní na těch nových pokojích, tak se vesměs pokoje líbily. Samozřejmě najdou se i lidé, kterým ten styl třeba nesedí nebo nesedí jim barevnost, ale věřím tomu, že hlavně ocení to, že máme komplet nový nábytek, máme nové lůžkoviny. Myslím si, že to je hlavní, aby se ti lidé cítili a dobře se vyspali u nás. Hotel Havel tak novými pokoji zvýšil svoji konkurenceschopnost. Je to další krok ke zlepšení hospodaření městské společnosti.